Tak čau! Čau lidi. Musím se říct deštní. Koukejte jo, počkejte lidi na zemi. No nepočkaj, oni jdou tu se mnou. No, hoši, jdeme. No hoši, já už úplně vidím, jak budeme v půlce a ty kroupy přestanou padat. No tak ne asi. No, hoši. Já nemusím nic dělat. To je docela... Tak koukej na mě. No, vyřešil jsem to. Tady můj kámoš trošku jako opičí. No, tak já jsem to měl dřív, takže mu nevěřte. No, ale já to mám líp. Takže teda musím držet. Já to taky tu čuráku nedržím. Držíš. No, abyste věděli. Prší, takže... Dobrý den. Hoši, asi tady šla školka, takže... Tady? No. Tady je můj kámoš, který brečí. Teda co? Nic takového jsem neřekl. Hoši, nevím, jestli to tady... Wow. Hoši, sníh. Já jsem si vzal sníh a mi to spadlo na zem. Lidi, sorry, lidičky. To bylo jenom ze srandy, to nebylo prostý slovo. Hoši, já to teď stopnu. No lidi, tak my pokračujeme v naší cestě domů. Ty vole. Co zas mluvíš prostě? Jo, pardon, lidi. On prostě furt musí mluvit prostě. Nepadaj kroupy. Tak, no co jsi říkal? Prostě můj kámoš prostě je pravdiván, nebo já fakt nevím, jak to mám nazvat. Když... No. Ale to bylo úplně jasný. Hej, Kiki! Krištofe! Hoši! Teď jsme v Praze, jdeme si koupit Prime. Ne, on kecá. Prime vůbec nemůžou děti, tak to běž do prd. Co to buď? To nic nebylo. To je jenom hovínko. No, tady je moc ošklivý pejsek, nebo jako je hezký, ale moc štěká. Chvilku počkejte. Už já nevím, kam vás mám dát. No lidi, zase začalo kroupy. Tak já jdem kámošovi a vy mi dneska aspoň 5 lajků a já Lidi, já tady můj deštník. To mě jakože docela nezvládá. Ok, tak tahle škodovka je mega hezky uděláno. Slyšíte to? Nice kára. No dobrý. Nebudu lhát. Kroupí jak prase. Wow! Jo, a tady je sníh, jako, jestli u vás nesněží, tak to máte blbý. No, ale buďte rádi, že u vás třeba nikdy nesněží, protože to může vypadat takhle. No, prostě kroupy, no, co čekáš?
Už je podruhý. Kámo, tady. To, jak si tomu říká. Projel tady mega hezký Porsche reálně. Děláš si prčů? Ne, nedělám. Tak nedělá. Jdu tam fakt, takže on vždycky kecá, no. Nechceš, ale? Neřešte to. Proč je divnej? Teda není, si dám srandu. Vole. Teď to točím. Hezký BMW, hezký zvuk. No. Wow. Tady vaši, kdybych chodil drift a koment. Normálně taky jo. A já nejedu chodám. Ale je to prostě fantastické. Já prostě vždycky formule. Hele, Formula 5. Mé uši. Non-stop. Nakupuju non-stop. Cinátý kombo. Mista lova. A stání nejím. Já jsem. Už si Peugeot zabučuje jak nic. Tak dělej! Wow! Málem jste mi spadli, jste v pohodě. Tyjo, tady čekám 30 let. Konečně po 30 letech tě vidím. Tak dělej, ne? Hele, růžový pantr. On po mě. To střehnal. Já ti říkám, že tohle střehnal. Že tebe to asi nezajímá. Já. No, můj kámo. On uletí do oblaku. Poši, tohle video asi s kámošem už ukončíme. Pojď. Takže lidi, dejte odběr, like a uvidíme se někdy do dalšího videa.